nevím, jestli mě slyšíte, ale čaute lidi, tady je Štěpán z Crazy, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další video z Minecraftu. A no, další asi ne, ale bude to prostě video z Minecraftu. Nacházíme se na serveru Craftéři SK a nevím, co bych dodal. Bude to normální, já nevím co, ale no let's play, dá se říct. Je to jedno, ale já vím, že mám na YouTube divný hlas, nebo na videích, prostě na všech videích, co natáčím, protože v reálu jich mám jiný hlas, ale snad, no toto je moje druhý video na YouTube, no na tom prvním videu, snad nevím, jestli to vůbec vyšlo, no tak jsem nemluvil. No tak nevím, jestli to bude vycházet z YouTube, no tak to prostě já nevím. Prostě nevím. My si asi tady postavíme, já nevím co třeba. Já nevím, co si mám postavit. Nějakou blbost. Já napíšu. Jej. Promiňte za malý. Někdy padání to bude. A i tady přijďte, teďka se na to koukáte, ale kdyby jste si koukali na to nějak jinak. Jinak, kdybyste mi nevěřili, vážně jsem to já, tady nějaký Louis Tehbear, Stepan Jedna, jaký máš YouTube kanál, no, já mám kanál, asi takový ne, jinak jsem to vážně já, jo, to jsem, jinak zdravím tady všech. Napíšu v dojce pozdravit a napise já. Ale docela bych se ho pozdravil. Takhle se to dá jedině říct.
Jinak tu hraju za normálního hráčů, protože já nemůžu. Jinak kdyby aj ten, jak se jmenuje, ten BR, ten Lauder BR, nebo jak se jmenuje, ty paní, Lauter BR, jinak ho zdravím do videa, no tak. No tak, prostě zdravím do videa. Ani nevím sám, co to dělá. Dejte mi prosím odběry, ale ne, že by jsem vás chtěl nějak odšedit, klidně mi dejte dislike, mě to bude jedno. Budu zklamaný, ale mě to bude úplně někde to. What the fuck? Jej. Jinak. První video bylo plán, no, toto by mohlo být taková informačka. Jsem když tak youtuber, to víte, ne? Jsem když tak hej, já znám jeden server, kdy no, kde si můžu koupit youtubera, ale já si ho nemůžu koupit. Počkat, jestli by byl zadarano, tak to beru, ale vado, já nemůžu pořád naměřit tu kamerku na to. Tak prostě. Počkat, já jsem si tam nedal toto. Doufám, že je dobrá kvalita videa. Zase se to pořád posunuje. Kdo chce být na video, tak ať se setká. Ať se setká třeba na Enchantu. Počkat. Do hry už vím, kde je chyba. Pane bože, jinak kdybyste si všimli nějakých lagů. No tak ty lagy budou asi, já nevím kde. Mám zkážený počítač.
to dobře i načet. Tady toto je Lan Erik. Slavný. Kdo? Nevím kdo. Je to prostě Lan Erik. Ronaldo. No, nebudu takové ta. XPčka. Ježiš, jak jsem mi to napsal, nenuším, jdu sem na Warpenčan. Toto je gang 17. Aha. Oh my god. Na videu, kdo chce se mnou Tak, ok. Uvidíme se u dalšího videa. Jestli se vám video líbilo, tak zanechejte like a zatím čau.